se plížíme a tohle přeleze. A kupíko. Jdeme, Šimone, ke mně. Podlezem za. Močo, mlíka se plížíme. A zase plazy. Pod mlíkama se plazíme, níž ten zadek. Zakončíme lávku. Přes lano přelejzáme. Jo? Pěkně. Tady to podles, jo? Pojď po Jiříku, poslední disciplíny. Co? Pojď, podles tyhle ty. A tam je cíl. A už jste v cíle, ještě podlíz pod brankama. Tak, pojďte, holky. Přes lávku mlíka podlejzáme. Mlíka podlejzáme a lano přelejzáme. A přelezem. A zase. Podlejzáme, mlíka podlejzáme, lano přelejzáme. Mlíka podlezem.
kdo by člověk povedal, že ty tak už finišuju. Přeběhneme lávku, tohle přelezem a zasla na to podleze. Akfíkoj, tam na tebe čeká 40 tun dřeva. Jde mě pěkně. Plazíme se. A tohle přelezem, lana přeleze. Člověk se projde kousek. Když jsem si padl. Pozor, ať vám to za ním má po jedno přes lávku. Lana pod mlíkama, podlejzeme. Pod mlíkama, podlezeme, lana přelezeme a zase podlezeme. Nebojš mu to něčím, nebojš si mu věmu. Pod lana má přelezeme. A zase podlezeme. Pozor, to říkám. To je ono. A ty, co? No, někdo kdyby mi schazoval lávku. Přes lávku, fíkoj. A jdeme, pojď Áďo. Tak, podlejzáme, jo, poslední překážky tamhle. A utáť je cíl. Zuzko, jo, tak ti podlezem, ne, ono, Zuzi. A... Pěkně, Zuzi. Tak, podlejzáme, jo, poslední překážky. Doprava pod plůdky. Lana přelezem. Lana přelezem. Přes lávku a kříkoj. Tak tam ještě podlezem. A ukáti je cíl. Jo, slyšíš mě?
podlezem, pod tím chodí. Tady podlezem pod překážkama a ukáti je cíl. Mě říkali, že jdu ještě ke kačce. No jo. Kačky je cíl. A bosky, jo? Cože? Jede? Kolem nosí, tady hoď. Tam u kačky. Nelí! Neme, do cíle! Au, au. A kolem nosí, tady je. Jestli ji teda přivezeš na tu, nebo si ji už pak prvou navstavit, nebo? Jo, tak jo, tak se vrátíme. Takže a jak to máte?